I tento měsíc si pro vás v App Gallery připravili event a tentokrát tématicky Halloweenský. Od 27. října do 7. listopadu máš možnost získat 10% z ceny tvých nákupů zpět pomocí Huawei Points, přičemž jeden Huawei Point rovná se jedna, ať už euro nebo koruny, záleží na vaší lokální měně. Dále máte možnost si vyzvednout až 50% slevový kupon pro nákupy ve vybraných hrách. Více informací o eventu a hrách, ve kterých můžete ušetřit, naleznete v popisu videa. Rovněž tam naleznete také odkaz na support Discord, kde se můžete doptat na vše nejasné, také tam budete mít všechny novinky o dalších akcích z první ruky. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem vás vítám vás u dalšího videa a v dnešní videjku bude takový trošičku opět jako spíš informačního charakteru, ale nedávno v nějakým relativně blízkém videjku z blízké minulosti tak jsem se bavil právě o Kalibanovi. Takovým velmi zajímavým tančíku, který je oznámený, že přijde do obchodu už poměrně hodin dlouho dobu, už tak cca dva měsíce. Už byl i na testu a na PC vodku je tady ten stroj naproste jako definice mýmu na osmém týru. A v tomto videu si řekneme, co to je vlastně za tank a proč bychom se na něj měli těšit. A, takže Kaliban. Když se to tak nějak velmi ve zkratce schrneme, co to je, je to osmičková britská hyvina která má dělo de facto jako 49, to je 49, ten light s tím derpem. To znamená, máte 580, ale máte AP. APčko, máte APčkovou munici, nemáte ty plesní výjity, které neprocházejí přes překážky, přes pásy, přes Space Armor a máte 860 alfu H, respektive Heše, se 170mm pene. A samozřejmě nabít extrémně dlouho, ten reload bude kolem 18,5, 19, 19,5 sekund, něco takového. Jste docela dost pomalý, jenom 30 maximálka, 14 souváte. Máte 8 stupňů deprese, což je příjemný, ale máte jenom 9 stupňů elevace, což není za tolik příjemný. A vzhledem k tomu, že být tak hrozně dlouho, jste opravdu plečkoidní, tak máte taky, dá se říct, de facto nulový armor. Když se podíváme do z hangáru, tak mimo to, že skoro každá jedna statistika až na ten damage a kalibr, tak je extrémně špatná a třeba co se disperze týče, ten stroj má nejhorší dělo ze všech osmičkových heaven, co se týče gun handlingu. Uh, hodně statistik je tady opravdu špatných, Co je zajímavý, tak má ten stroj docela dobrý kamobonus, protože není zas tak velký. Ale vrátím se k tomu, že to je osmička hvina. Vy nemáte pancíř. Vrýmba 180, vana a úplný papír, tureta, a tady je taky nějakých 180, při využití deprese uh, je tady nějakých třeba 220, 230, bohužel máte docela snadnou trefitelnou kopulku, která není úplně malá, no ve zkratce, a ten stroj je papírový. vy nemáte armor, Fak jediný případ, kdy můžete něco bouncnout a i to bude spíš pravděpodobně jenom nějaký trošku štěstí nebo halus, osmičky, devítky vás budou párat úplně všude, tak uh, v Haldownu tak tady ty plošky 220, 230, případně vrchní plát, pokud vám někdo trefí pod nějakým velkým úhlem, třeba když budete zajíždět nebo něco takového. Takže, uh, co vy máte? Vy nemáte pohyblivost, nemáte pancíř, ale máte obrovitánskou alfu, obrovitánský alfa damage. A to je v podstatě hlavní náplň tady toho stroje. Uh, já jsem někde slyšel uh, rumors, že tenhle ten stroj má mít super přesnost, což já doufám, že mít nebude, protože pokud tenhle ten stroj bude mít super přesnost a pokud budete vozit kalibrovky, tak budete schopný trefovat do vík spotů sedmičky, osmičky i některé devítky právě tady tou šílenou 860 alfou. A bez té super přesnosti to dělo opravdu bude špatný, extrémně dlouho doměřujete, máte velmi špatnou přesnost, je to v podstatě Uh, dá se to přirovnat uh, k na KV2, něco takového. Takže rozhodně uh, nějaký dalekonosný sniping absolutně nepřichází v úvahu. Uh, na PC vodku má uh, Kaliban dvouraný zásobník, a ten playstyle, co jsem koukal třeba na streamery a tak, vezmou dva kalibany v chatě, najedou na nějaký tanky, v podstatě jedno, co to je, protože většinu tanku na PC vodku po revorku heček proběte tak nějak všude a uh, tím, že tam má ten zásobník na ty dvě rány, tak se schopni vypnout doslova úplně jakýkoliv tank. Blitzu naštěstí zásobník nemá, což je jediná, uh, jediný štěstí, trošku jsem se toho bál, takhle to bude jenom, dá se říct, druhá 49, kterou můžete potkat. Uh, jak už jsem říkal na začátku videa, uh, líky naznačují, že by tenhle ten stroj měl být pravděpodobně. Už tady ten pátek uh, výjde i s legendární kamufláží, která by se měla jmenovat Hugo, Uh, to už taky bylo líknutý před nějakou dobou, uh, měl, by být, měl by být, ten stroj klasicky v bedničkách s 5% dropčencí. Uh, určitě na ně budou čarmy, otázka kolik jich budete potřebovat, jestli 25 nebo 30, uh, na tenhle ten stroj bude potřeba minimálně nějakých 25 až právě těch 30 uh, bedniček. Uh, takhle. Kaliban je, myslím si, že to, nebo takhle, Slyším hodně názor, že to ten stroj jako rozbije hru a rozbije to osmička. Tak já si to nemyslím. A nemyslím si, že zrovna Kaliban bude stroj, který nějakým způsobem uh, rozbije osmičkový bitvy. Uh, jde o to, že vy jako nejste zas tak jako schopní moc co udělat. Uh, vaše jediná silná stránka bude, když najdete, nevím, budete třeba top tier, uh, vyberete si nějaký nebojí sedmičkový metko, najedete na něj, dáte mu héčko, uh, můžete si rolnout, myslím si, že i klidně jako kolem tisícovky, přes tisíc, tam je maxima, protože jo, uh, jak Panzer má 800 alfů, výkřičník je tisíc, takže pokud mají hečka Kaliban 860, tak výkřišník bude nějakých 1063, něco takového plus minus. Uh, takže budete schopni dát přes tisíc, ale potom budete opravdu jako skoro 20 sekund nabíjet. Problém dnešní mety Blitzu je, že bitvy trvají minutu a půl, dvě minuty, tým nemáte, Tenhle ten stroj bude extrémně náchylný právě na vašem týmu, bude to extrémně náchylný na matchmaking, který dostanete proti sobě, protože pokud proti sobě potkáte třeba devítkový heviny, horko těžko se vám bude hrát, přece jenom ta pene, ta základní pene je jenom 218 mm, s kalibrovkama to bude možná trošku víc. Nejsou tady žádný goldy, ty goldy jsou v podstatě ty hečka, ty heše. Takže nemáte žádnou možnost si navýšit pene, Uh, to znamená, že pokud budete low tier proti nějakým třeba tvrd, tvrdým devítkám, a uh, budete tam hodně stragolovat. Uh, budete stragolovat na ty týmy, určitě bude validní strategie hrát Kalibana s nějakým četařem, ideálně uh, něco, co má DPM, -ko, anebo dvou Kalibanů, že jo, dva Kalibani jako budou řešit určitě uh, značné množství problémů. Co mě taky napadlo jako zajímavý pletun uh, jako do zajímavý pletun kompozice, tak právě Kaliban a Gsor tím, že Gsor má plně otočnou věž, je to sice TD, ale v podstatě to není TD, G se dá hrát úplně v pohodě jako metko. Kaliban GSO. GSO má ten damage output toho zásobníku a taky heše, to znamená, že pokud budete hrát Kaliban a G včetně potkáte někoho na bok nebo na zadek, ten tank jde do garáže. Uh, osobně já si nejsem úplně jistý, jestli tenhle ten stroj budu zkoušet bedničkovat. Známe mě, ale uh, asi mě nějak extrémně neláká. Uh, já jsem člověk, co nebo hráč, uh, já u tanku preferuju v podstatě tři hlavní charakteristiky, které z tanku dělají pro mě dobrý tank. Dobrá pohyblivost, dobrý chování děla a ideálně dobrý DPM. -ko. Uh, což. Ani jednu z těch vlastností Kaliban nemá. Bude tam ten fun faktor, že občas někomu plátnete za tisíc, ale uh, takových tanků je ve hře víc, například Dead Star, až káve sučko uh, a mě tady ten playstyle uh, houfnicování nikdy nějak moc nenatchnul. Je frustrující, když můžete mít prostě to šťavnatý hečko, a ta ran letí úplně někam takhle. Uh, nekonzistentní dílo. a to je pro mě velký problém. Každopádně hodně lidí se na ní těší, jsem na to, ten stroj zvědavý určitě, jestli se mi povede na něj, nebo jestli se mi povede Kalibana dostat na kontributorský účet, tak si na něj někdy koncem týdne uděláme videjko nebo stream, Já si myslím si, že by to mohlo být zajímavý. A kdo ví, třeba zkusím takový ten balíček dvou, tří bedniček, padne, a třeba si vostovkujeme na streamu. Napište mi dolů do komentářů, co si vymyslíte o Kalibanovi, co to přinese hře, případně jestli ten stroj budete zkoušet, jestli jste třeba houfnicový type of guy. No a to je pravděpodobně všechno z tohoto videjka. Děkuji, že jste koukali, pokud jste si tady to, pokud jste, jste si tady toho videjka odnesli něco nového, co jste nevěděli, budu moc krát rád za palec nahoru, nezapomeňte odebírat, protože tady skoro každý den vychází nejnovější novinky a replaye a různé videa, který se týkají tanků pravidelně tady streamuji, pokud jste nový, tady určitě odběrejte se a my se vidíme u nějakého dalšího videa. Děkuji moc a zatím ahoj.